Hele? A myslíš, že bude fakt blbý, když se budu najít penis? Půl pátý ráno? Co když najde tam Petra a řekne mi, co děláš? A já jí řeknu, já si myju penis. Já myslím, že to uvidíš, to umyvadla. A ona, když byl Silvestr, říkal... No jo, tak to je základní hygiena, ne? Nohy, ty vole, přirození. No si umyju penis. Jako kdo se nemé penis, no to... Jak na nový rok, tak po celý rok, kurva, tak budu umyt penis po celý rok. Já to seru na tohle. To prostě, jestli mě najde umytí penisu, tak já jí řeknu, hele, jak na nový rok, no tak po... No to postaj, hele, čím to? No prostě jsem kazuně. Ale jo, to hvězda. Ale prostě budu mít umytý penis na... Jo, dík. Nevíš, mě to bylo chodit. Cože? Co? Kde hoříš? Jak bych nehořel asi. Vidíš, že já hořím nebo co? No, mi to zapálo. Nehoříme. Počkej, zapál jsi to předtím vůbec? Nebo vůbec hořelý? Ale asi ne. No, to nějak zapal. Řík, já nemám zapalovaček. Já jsem tě půjčovala teď asi. Aha. Ten tepl. Je, asi budu dlouho spát. Já taky. I když do prdele. Zítra, cože? Teď už ne. Tak teď, no, jedno. Hele, jestli doma netopí, takže buď budu spát dlouho a budu spát tam, kde se netopí. Takže tam je asi taková ta zima. Cože? Jo. Dobrý, spohodně. No dívaj. Jo, já jsem to stihl. Říkat nebudu. Počkej, já jenom to tu. No, povídej. No, alebo nebudu spát domů, takže budu stávat brzo. V kolik jdeš domů?